Ahoj, je 25. dubna a toto je 22. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. I dnes. Jsou to skoro 3 měsíce, co jsem na volné noze. Konečně přestávám mít pocit, že je všechno úplně jinak. I když jsem to předtím nedělal, vyrážím na networkingové akce, ozývám se lidem, které jsem třeba i 20 let neviděl a jsou z toho hezké a zajímavé zkušenosti. Minulý týden jsem třeba vyrazil s jedním bývalým kolegou na dvouhodinový walking meeting po Praze. Probrali jsme všechno možné, až po decentralizované řízení práce a hyperautomation. Byl jsem se podívat do pro mě nových coworkingových prostor na Žižkově a vedle již obvyklé práce se dokonce podařilo ověřit jednu koncepci, kterou mám v hlavě cirka 6 let a funguje. Dokonce i prokrastinace sledováním YouTube nesla své plody a potkal jsem tak způsob, jak nasadit PHP aplikaci v serverless režimu. Díky tomu mám cestu, jak snadno a veřejně vystavit aplikaci na testování a ověřování některých mých nástrojů. Tento týden bude opět klasický. Ve středu se navíc chystám vydat se na konferenci o leadershipu a jelikož končí měsíc, budu ještě řešit fakturace. Přeju, ať se daří i vám, máte hezký den a ahoj.